To už je ráno? Je. Ježišmarja, oni už končí prázdniny na... No nic, dánu si něco to. No. Nic nemám. No nic. Kouknu na komp. Taky nic. Je. Čau. Je, čau! No, tak jako nešli bysme něco dělat dneska, když je poslední den prázdnin? Jo, ale počkej, začínají zprávy. Jo, dobře. Já si u toho sním svůj steak. Tak jo. Takže dobrý den, dámy a pánové, mě jmenuje Joe a nyní vám řeknu mi nové zprávy. Ten moderátor ani neví. Našli mrtvolu v základní školy. No teda, hamba tady, jemu. Tady ve městě. Ježiš, vražda. Mrtvé tělo vypadá na 50. Vražda v našem městě? Jednu. To není normální, cože ty vole, co to je? Je to katastrofa. Potom jsme našli ještě nějaké... No tak teďka se já budu asi zamykat radši na dvě. Jo jo. To asi radši to už vypnem. No, tak půjdem to. Asi koupit nějaký ty potřeby do toho. Jo jo, můžeme se jít ještě podívat, když je to teda tady blízko u školy, tak co se stalo? Zde. Je, čaute. Jako co se, komu se to spíš stalo, jako to tam mohli taky říct. No, ale tady, že mu bylo 50, nebo prostě byl už tak starší. Ježíš, radši tam nepůjdem. Tam je to fakt mocný. Ne. Půjdeme si radši to. Koupit. No počkej, jak to, že není škola zavřena? Ona nikdy nebyla zamčená, tam není Já se nic, do ní... Tam není nic, co by někdo mohl ukrást. No to je pravda, no. Teda, jako čekal bych, že poslední den před, no jako poslední den prázdnin, tady bude aspoň školník. No nic, pojď. Tak. Dobrý den. Tak třeba... Školní potřeby. Tak, už jsme to všechno koupili, polož si bagel. Jo, guma, jo, všechno to mám. I klíče jsem s tom udělal. Jo, a batoh ne. Jo, tak, já mám novej, tak si ho vemu. No, zítra ve škole. Když tak za mnou přijď, čau. No, takže vemu batoh, no tak, a hurá do školy, ještě se tady vemu pití na batohu, tak. Dělej, je, čau! Pojď, jdeme. Kolik je vůbec sakra, skoro nestíháme, rychle, jdem. Neběhej tak na mě, včera to. Já tady. Páni, málo se zapomněl, že jdeme do deváté. Omlouváme se za zpoždění, pane. Tak. Hodím se sem batoh. Ježíši. No, tak půjdeme se na oběd, když už skončila hodina. Opravda. Půjdeme sem ven. Co jsi s sebou vzal? Já? No, tak dneska tady sebou mám akorát sušenku, chleba a jablko. Jo, já jsem sebou vzal sandwich. Moc dobrý. Tak jako ve chlebu mám ještě to, jak se to jmenuje? Šunku. Ve chlebu mám ještě šunku. No. A máš nějaký pití? Pití? Krucinál. Dokud je ta přestávka, tak si proto skočím domů. Nevím si, no. Tak jo, dík. Já nepotřebuji, když tak mám ještě jedno. No. Za chvíli už to bude končit přestávka. Tak jdem asi do třídy, ne? Jo.
3, 2, 1. Krucinál, už zase začala hodina. Vem si. Vlastně nevyvolá. No, přece teď mám dopsat ten test. Tak, tady máte, tak. Teď jsem v učebnici a máme si zase něco to v češtině něco nalistovat. Krucinál se mě nevyvolá. On nevyvolává vůbec. Tak, myslím, že už... No, pane učitele, my už to máme. Tak půjdem domů. Ještě nám to skončilo, jo? Počkej. Potřebuju zrát! Jo, tak já půjdu bez tebe. Dobrý den. Dobrý. Vás jsem to ještě neviděl. Vytaz peněženku. Vytaz peněženku, nebo tě zapiju. Tak já se kone, jestli to něco mám, no. Rychle, rychle. Hej! Ještě jednou. Fuj. Radši zavolám policajty. Tak doufám, že teda něco udělají, no. Se ještě kuchnu, jestli... Díku! No. Asi nevím, jestli se ti to stalo taky, ale právě tamhle někde stál nějaký muž, který po mně chtěl prachy, jinak by mě zabil. Já jsem ho praštil svou skleničku, svým flaškou na pití. Nechceš u mě dneska přespat? No, mám tu, možná jo. Mám tu známy, který se umí zavírat na třikrát. Jo, tak to jo. Počkej, vytasím klíč. Dám k tobě nahoru bagl, jo? Jo. Tak, a ještě tady zámek. Tak, jo, vytáhnu z mrazáku nějaký pití. Jo. Tak, a kde chceš spát? No, já budu spát dole na gauči. Jo, tak počkej, já ti dám akorát pití. Napij se, běž spát. Dobrou. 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 Jo, čau. Dobré ráno. Kouknu, jestli něco mám v mrazáku. Nic. Tak pojď, jdeme něco nakoupit. Tak jo. Počkej, je dneska vůbec škola? Dneska? No. Dneska není. Nepamatuju si totiž, jestli učitel říkal, jestli je škola nebo není. Je zavřeno. Kurňa, ještě je zavřeno. No, tak. Ty tady počkej, já ještě něco to. Já se ještě něco přinesu z domu. Jo. Tak, kdy otvíraj? No, za chvilku by měli už otvírat. Tom. Kámo, už otevřeli. Jo, super. Něco si budem koupit. Tak si beru peníze. Dáš mi něco? Jo, na. Jsem úplně na dně. O, super. Tak si vezmeme nějaký jídlo. Vem nějaký pití a vemu jídlo. Dobře, já vezmu košík. Já košík nevemu, já to vemu do rukou. No, radši ne. Tak třeba tady nějaký ty Snickersky. No, tam. Pak, jo, kuřata.
Tady jo. Jsou nějaký stejky, jo. To myslím, že bude stačit. Jo, počkej, ještě asi něco koupím. Tak, jo. Takže to bude stát. Tak, naschle. Tak, dobrý den, dneska jsem si toho vybral hodně. Tak kolik mě to bude stát? Ano, dobrá cena. Tak, tady máte. Naschledanou. Tak, no. Mám ještě něco tady. Tak jsem tady. Jo. Zas nějaký pití? Jo, vzal dokonce dvě, pro každého jedno. Chceš jahodovku nebo malinovku? Jahodovku. Na. No, je dobrá. Právě proto jsem si nechal malinovku. No. Tak kam bychom mohli, kam zajdeme dneska? No, nezakalíme nějaké hry? Jo, tak to bychom mohli. Tak. Klidně, že? No tak. Tak. Počkej, zapínám Skype. Tak. Zavolat. Tak co, jsme připojený? Jo. Slyšně? Jsem tu. Tak zahrajem třeba... Třeba Minecraft. Jo. Jo, akorát chvilku, počkej, ještě si zajdu to jídlo dát do ledničky. Jo, jasně. Jo, tak.